Guys, come on, you can do this shit. Mě bavilo vždycky hodně kouře z huby, víš co, to kouření a tohle mě to prostě dává, jakože. Protect A, protect plant, guys. Ještě jeden, ale to se může... Není na to prohrát 16-0, kámo, tak na to bych neměl koule, no má real shit, jako. Na to bych neměl koule štencla. Už tu do prdele tady odsaď. Čus žolo! Jolo! Neumím tričky. Ty vole, dělat prdel! Co jsi žádal? Babího hvízda. No. Běž, bakvaláň. Měj se, Stabilko, ahoj chlape, díky za podporu, bratře. No pojď, kde je ten pínis s bombou, vole, někde honí jahodu. Mě vychčí kokot. Man, plant! Kde je ten pičas? Někde voní. Co jdeš dělat? Jak to jako uděláš, Stabilko? To jsou jitrnice! Ten nás tady vystřílí všechny, tady ten bazarant. Hele, triky s kouřem fakt neumím, čau špekáčku. Ty vole, tady tomu bombu nedám, jebu na něj. Going B. Ruprecht, teď víš, jak jsem ti ho kouřil, akorát jsem mohl trošku redukovat ten tvaroh, ty vole, neměl jsem chuť jako úplně. Ráno jsem měl rybiňáček, víš co. Takže ne. Teď jsem jako podělal i sám sebe, jak nejbrce sněhu do píče. Jasný, zapal se, kámo, to jsi vychytal. Za rohem pohoda. Bacha, bacha, tam je ten bazimrt. Bazimrt! Protect my penis. Nehraj to CS, máš týdenní bán, ty vole, dej si vovku jak pán. Dej mě do piče už! Fuj vole, Rumprechte. Vypusťte ostatní kundí hvízdy. Ty vole, to jsme to dopadli, vole, dámy a páni. Ale vyhráli jsme to, což není zas tak zlé, jako. Zítra na primě Fety kouří pínes, ani bych se nedivil, brácho, ani bych se kurva nedivil. To víš. Oh shit! Dámy a páni, zahrál jsem to jak pánko, ne? Na Silvera hraju dobře, na Silvera hraju nejhůř, chlape. Nejhůř, jakože fakt nejhůř, ty vole. To, co jsem předváděl na začátku, za to by se styděl i Silver, vole, 1 nebo kolik. Vypuste krakeny. Tak co, dámy a páni, v pohodičce? Co? Dámy a páni, mám pro vás hrozně špatnou zprávu. Zítra. Teda zítra, hovno. Zítra už je 19. srpna a za chvíli je škola! Ne, že by mě to nějak zajímalo, ale hoší, je škola! Ty vole, kdybyste se první den divili, jak to, že je všude tolik kurev, uvědomte si, že je první den školy. Hoši, užívejte prázdniny, protože za chvíli to bude v píči. Takže si teď můžete postěžovat do chatu. Můžete si tady trošku ponadávat, protože vole, já si pamatuju svoje prázdniny, když mi končily. Vždycky jsem se málem poblil! Takže můžete to seřvat. Doufám, že aspoň někoho z vás to v té škole baví, vole. Ale víte, jak to myslím, no. Opět jsem miloval, když mě moje máma budila
Hola hola, hola hola, škola volá, vstávej, sluníčko svítí, je nový den, musíš do školy. Čo to jsem měl chujochů v sobě vytvořit hůlka a roztřískat všechno na hovna. Nevím, jak budí vás vaše máma, to už jsme tady spoustukrát řešili. A když vás máma volá, budí, hola hola, škola volá, tak jako to nechceš. To jako tě nějak pozitivně nenabudí samozřejmě, když slyšíš hola hola, škola volá. Pičo, to bych rozmrdal okno květináčem a šel do píče. Problém bylo, že já ani nemohl chodit za školu, samozřejmě to nedělejte, stejně na to přijde máma a já jsem z toho měl akorát špatný pocit. A když jsem chodil na praxe, hoši, tak jsem prostě jednou normálně chtěl, já nemám kam jít, protože máma má noční a přes den je doma, takže já nemám prostě doma, já nemůžu být doma. Hoši, mě normálně napadlo se schovat do úložního prostoru postele, že si tam normálně lehnu a budu tam spát, ale nevěděl jsem, jak mám potom vylízt, prostě aniž by si toho máma všimla, já vole, bez tak bych se tam zavřel, tak nebudu moc dejchat, prostě jsem to nepromyslel, takže jsem to neudělal, šel jsem do školy, na praxe normálně, ale v 5 ráno, nebo v 4:30 ráno, když jsem měl jít na praxe, jsem stál u té postele a normálně jsem přemýšlel, že normálně vlezu do úložního prostoru postele, protože prostě já jsem nemohl tam. Já jsem prostě nemohl, ty pičo nemohl. Protože mě se tak nechtělo, jel jsem autobusem třeba o 4:30, hovna, jsem měl třeba ve 4:15 už na praxe, nebo nějak ve 4:30. Držel jsem se v autobuse, úplně mě bylo zlé, rozumíš, ponožky jsem si navlíkal, brečet, ty pičovku. Brečet se mě chtělo, úplně ty vole, zle mě z toho bylo. Jel jsem v tom buse v zimě, minus 10 stupňů, lidem mrzly sople u rypáků, mařce zamrzly krámy na zádech, že bys tam bruslil na Červeným jezeře. Hoši vole, a najednou prostě se podíváš kolem toho busu v těch 4:45 ráno, všude, brácho, všude ospalí lidi, zničení, negativní, neusměvaví. Nesnášel jsem to! Nesnášel, ty vole! Chtěl jsem prostě utíct do džungle a být, vole, gorila. Ty pičo. Graupis donatil 50 korun, ty vole, Fety streamuje, máš do toho prozoru příchod zaráfek. Řbájík za pročerní plotku, nic lepšího večera, než si prdět pod dekou a sledovat tvojí nálož. Čauko z Vejprt, zdravím do Vejprt, Graupisy, zdravím kámoše z Vejprt, hoši. Ty krávo, děkuju moc, chlape. Ty vole, já vám tady najdu vůbec tak nějakou, já to asi nenajdu. Já tady nemám žádný fotky ze škole. Nemám žádný fotky ze školy, kurva, to bych musel donést fotky. Tam to moje nadšení je vidět, já snad nemám ani jednu fotku ze školy, z praxí, ty vole. To fakt jako nemám, ani jednu fotku z praxí. Ty vole, no fuj. Fuj. Co děláte za školu? Přiznejte se do chatu, uvolněte se, než pojem na to, Vovko. Co děláte za školu a máte ji rádi nebo ne, váš názor na tu školu. Vole, potřebuji si o tom promluvit, mám teď normálně psycho ve svý duši. Tady nemám fotky, já mám třebíči. Gimpl, ty píčo. Dělá někdo kuchaře? Lituju všech kuchařů, vidím první kuchař v píči. Hotelovka v píči. Kominík. What? Kuchař číšník. Sorry. Omlouvám se všem kuchařům a číšníkům, ty vole. Sorry hoši, nechtěl jsem se vás dotknout, to si děláte prdel. Chudáci. Chudáci lidi, ty vole. Zažil jsem si to. Moje paní mistrová mě milovala. Moje paní o tom jsme se bavili už 1000krát, ale teď jak jsem se do toho ponořil, mě opět vznikly nové staré vzpomínky v hlavě. Moje paní mistrová byla velice milá, mladá paní, která milovala svou práci, milovala svoje žáky, svoje učně. Neumím ani popsat, jak byla hodná, jak jakoby se starala o to, aby jsme v budoucnosti uměli vařit. Jak se starala o tu hygienu a aby jsme prostě pracovali, aby nás to bavilo a aby snažila se na nás být co nejvíc mírná, co nejvíc hodná, hlavně proto, aby jsme si ten obor tak nějak užili
A aby jsme nestráceli čas. Kecám, byla to totální svině, která vole do mě srala nějaký hovna, ať se naučím pičo dělat česnekovou polívku na míru, ty vole, a já si tam dám o 3 gramy víc mouky nebo česneku, tak je to dokurvený. A vole, ať si to pořádně přečtu v normách, ať si to nanormuju, takhle se to říkala, máš vynormováno, kurva, musel jsi mít vynormováno. Chápeš, normy, prostě měl z knihu starou, takhle tlustou, pičo, vypadalo to jak čarodějův učeň, vole, jak nějaký kouzla v Harry Potterovi, otevřel to, byla tam bábovka, vole, a musel si udělat vynormovaciu na papír, my jsme dělali, kurva, mate, teď si já to vzpomínám, pičo, my jsme normovali, tam musel, já už ani nevím, co to kurva je, pičo, najdu to na netu. Normování, co to je normování pokrmů, metody organizace, vole, co to kurva, tam musel spočítat kolik, vole, máš udělat, prostě stanovený předpis, vole, normování, mrtko, nevím co to je, prostě jsi musel nanormovat, že uděláš 3 porce segedinského guláše, tak kolik do segedinského guláše na 3 porce patří mouky, papriky, přesně prostě na míru. Moje máma, vole, vaří normálně na hulváta a udělá segedinský guláš, že by se z toho pochcala. A to musíš nanormovat, pičo, nesmíš tam dát ani jeden, vole, prach papriky navíc, jinak to zhoří, pičo, a změníš toho, vole, v rum. Zvracím. Máš vynormováno, Karle? Nemám. Tak proč to neudělal? Nevím. A jak budeš vařit? Normálně. Jo, a jak normálně? Normálně. A jak to budeš vědět bez normy? Co když to vytvoříš jinak? Nevytvořím. Dělám to úplně normálně. Karle, víš, že máš mi vynormováno? Jo. Budeš se mnou bavit? Jo. Nebudu. Karle, dej mi ochutnat. Za 4. Jdi do piče. Kundo. Zasrana. To sám říká, já to nebudu říkat už po 3. Nebudu to. Bleju. Pan Polreich řekl v jednom videu, v jednom filmu, nebo seriálu, nebo co to kurva dělá, že v prvním ročníku kuchaře máš dávno umět svlíknout kapra, nebo jak se to kurva řekne, odšupinovat kapra. Kurva, já jsem za celý 3 roky kapra ani neviděl! Ani hovno! I když jsem viděl, byly nějaký rybí prsty a lososa, to mě na to ani nenechali šáhnout, protože se bojí, že mají tlustý prsty, to zežerou sami, vole. Že mají nechty, požírají jídlo. Že já musím umět, co to říkala, ty vole, to jsem úplně miloval, ale naše paní učitelka na technologii pokrmu, pamatuju si to dnes, technologie pokrmu. Kurva, co jsme v NASA? Technologie pokrmu je velice důležitá věc. Musíte vědět, jak to funguje, jo, a jak vlastně je příprava pokrmu důležitá pro váš budoucí život. Pičo, jaký příprava pokrmu? Objednám pizzu, mám v píči! Pamatuju si jeden recept, strašně dlouho si ho pamatuju. Nějakou kuřecí roládu furt mlela dokola. Nějak se tomu říká profesionálně. A že musíš vykostit kuře, musel jsi to znát úplně precizně, že vykostíš kuře, to naplníš a zatočíš celý to vykostěný kuře. Není to roláda, má to nějaký special název. A vím, že z toho prostě zkoušela, víš, ona tě vyvolala a tak povídej, co je to třeba tohle jídlo. A dál? No, připravuje se to ze zásmažky. Jaký je rozdíl mezi zásmažkou a, vole, zápražkou? Nevím, jsem spražený jak svině, nevím. Dobrý, Karle, tak víš ještě něco? Ne. Tak si sedni za 5. Sorry, mám teďka vypínák v hlavě. Smažka jedna. Ona nás učila takhle, to na ní bylo zase dobrý.
Ona přišla do třídy jak šéf. Sedla si, otevřela si Bibli a jela. Jo? Jela. Takhle prostě easy, takhle prostě otevřela to, takhle sedla na klídek. Řekla, vemte si papíry. Takže. Náprava sražené majonézy. Započneme novou majonézu, postupně si do ní přidáme sraženou. Vařená majonéza, smícháme žloutky s určitou dávkou vody, soli, takhle ona měla vždycky upravený nechty, bylo jí 70, jediné co měla bylo nechty. Používá se vývar z ryb, 1 kilogram, 5 gramů želatiny, odsereme z našeho ušního mazu. Rosol, co je to rosol, ví to někdo? Všichni. Dobře, takže rosol je to... Hoši, ty Mařce bylo aspoň úplně jedno, že spím v hodině. Spal jsem celou hodinu. Celou hodinu. Nezopiči. No pak mě vyzkoušela, nevěděl jsem nic. Potom nás naučila jídlo, který se jmenuje, vydržte. Počkej, jak se to jídlo jmenuje, hoši, to vám hnedka řeknu, to se poblejete, to vám musím říct. Jo, přesně, pančelko, můžete to přečíst znova. A kterou větu? Říkám, pičo, na co se ptáte, pipky, kurva, to tam potřebujete každou větu, to úplně miluju! Když v hodině řekne nějaká holka ve třídě. Pančelko, prosím vás, můžete znova tu předposlední větu. Kurva, to pičo, na co si hraješ, co tě to zajímá? Doma si stejně prstíš kundu, vole, tím dětským volejíčkem a čucháš si k tomu. Zentaurus 899 donatil 100 korun. Zarec Karla, jak tady máš něco na dobrůdky a měj se nejlíp. Zentauru si děkuju moc za donation, chlape, seš nejvíc hodnej, díky moc za donate. Seš hodnej, bro. A já jsem potřebuju, počkej. Počkej, jak se to jmenuje, kurva, to jídlo? Hoší, jak se jmenuje to jídlo? Je to... Není to finský, je to nějaký... Je to žaludek plněnej nějakým hovnem. Dalšíma, jakoby, vnitřnostma. Hoši, pojďte, kuchaři, pomožte mě. Je to žaludek plněnej dalšíma hovnama. Nejradši mám... To bylo ve filmu, nejradši mám... Haggis, pičo! To nás učila, vole, bleju! Tohle nás učila, hoši, poslouchejte. Haggis, hoši, to vám ukážu, to je bzblík. Nikdy jsem to neměl, hochu, a poslouchejte, to nás učila a celou hodinu, to do nás srala. Haggis je tradiční a zároveň národní skotské jídlo, jež jako součást slavnostního menu nesmí chybět u 2 nejvýznamnějších skotských svátků. Burns Supper, blabla, vole, bazna. Co to je? OK, co je to? Nejdříve ingredience. Vypraný skopový žaludek, skopová játra, srdce, plíčky, hrnek ovecných vloček, 8 uncí, vole, jemně nařezaného skopového loje. Žaludek necháme přes noc ve slané vodě. Játra, srdce a plíčky vložíme do hrnce s vodou. Přivedeme k varu a necháme 1,5 hodiny vařit na mírném ohni. Mezitím si opražíme ovesné vločky, všechno promícháme se solí, pepřem a lojem. Poté žaludek naplníme o trochu více než do poloviny, a to aby směs měla dosti prostoru pro následné nabývání. Pečlivě zašijeme otvory a vložíme do velkého hrnce s vodou. Vaříme cca 3 hodiny, při vaření dávejte pozor, aby se vám haggis nepřichytl ke stěnám hrnce, případně připálil. Haggis se podává se šťouchanými brambory, ve Skotsku se tomu říká chopped titties a vařeným šťouchaným tuřínem bašip nips. Uvedené množství je pro 6 až 8 osob, ve Skotsku se takovému jídlu říká haggis, nips and tatties. Ukážu vám tento nádherný nákres, když jsem dostal velice chuť na tuto záležitost, která vypadá převelice chutně, a toto jsem se, prosím vás, učil a musel jsem to před tabulí říkat, protože jako neříkám, že některý lidi by to nevzrušovalo, ale mě to teda opravdu nevzrušuje. A ještě jedno národní skotské jídlo je haggis a potom ještě něco, hochu, a to taky není úplně v pohodě. Ale tak jako tenhle naduclej žaludek rozřízlej mě úplně vzrušuje, hochu, takže nevím, co k tomu víc říct. Tohle jsem se musel učit a měl jsem k tomu naprostou motivaci. Toto kurva vůbec umět do prdele. Co je kurva tohle za sračku? Třeba pro ně je zase, nikdy jsem to nejet, nemůžu to soudit, ale musím ti předem říct, že bych to nejet. Že kvůli tomu, jak to vypadá a co to je, bych to nejet.
Česká jitrnice, jo no, vypadá to jak jitrnice česká, akorát trošku přepálená, žaludková, zblítí. Ty vole, dámy a páni. Dobrou chuť k večeři. Haggis a ještě něco, kurva, počkej, to zjistím, skotský jídlo. Skotské národní, nebo něco, skotské národní jídlo, haggis a ještě něco tam je, haggis a ještě něco. Pamatuju si, že ještě něco a bylo to velice divný. Skotská kuchyně, haggis a co ještě? Ještě něco je skotského, že musíme to zjistit. Haggis a ještě nějaká hajzlovina. Vím, že nás učila 2 hajzloviny, takovýhle hnusný, pochcaný. Tady to vidím. Haggis, Scotch pie, sausage. No to je jedno, je buda to, bleju z toho. Bleju. Dámy a páni, to jste se aspoň pobavili a zamysleli se nad tím, co máte za školu, nebo tak, jak se v té škole máte. A co jsem to udělal? Jsem udělal jak nějaká pornohvězda. Dámy a páni, miluju vás a teď se vydáme na World of Warcraft, kde musíme zahrát naprosto seriózní důležitou věc, kterou možná budu chtít dát na YouTube, když už je to zastaralé, samozřejmě pro spoustu lidí. Ve World of Warcraft je scénario, které nás dovede proto, proč se změnil náš Warchief, proč se změnil, proč no nemůžu říkat spoiler, už jsme to viděli, proč bohužel umřel. Zahrajeme to za Hordu, za Alianci, nemám postavu, na který to zahrát. Zahraju to za Warriora. Za Demon Huntera potom zkusíme ještě jít do Dalaranu, ale zahrajeme to za Warriora. Potom, co nás čeká, pokud na to budu mít náladu, u hudby jen tak budu hrát, potřebuji udělat profese na Rogueovi, profese na Demon Hunterovi, profese na Druidovi. Na všem udělám profese, abych to měl z krku. Bude to rychlej proces, dostal jsem dost goldů, takže moc neskutečně děkuji za goldy každému Šuliberkovi.